Zdravím vás v reportáži o krásné vesnici Ženklava. Je pouhých několik kilometrů od města Kopřivnice. Je to místo, kde se snoubí krása, přírody a modernost. Takže já jsem chodil od první do páté třídy do školy v Ženklavě a vlastně to byly nejlepší léta moje, protože jsem tam zažil spoustu vzpomínek, spoustu krásných věcí. Právě se nacházíme u kostela Navštívení Panny Marie. Tento kostel je renesančního stylu a byl postavený začátkem 16. století. A vlastně jsem tam našel spoustu kamarádů, vždycky o velkých přestávkách jsme chodili ven, hráli jsme fotbal. Bavili jsme se, hráli jsme různé hry, bylo to úžasné, bylo to taková vlastně rodinná škola, řekněme. Ženklava má také obchod, školu a školku. Také má hospodu, která slouží jako pomyslné centrum vesnice. Škola v Ženklavě je do páté třídy. Každá třída je poté vybavena funkční interaktivní tabulí, aby se dětem lépe učilo. Na nově vybudované zahradě si děti můžou zahrát fotbal a odpočinout si tak od učení. V páté třídě nás ve třídě bylo 7, takže to vlastně byla fakt taková jako druhá rodina, na kterou strašně rád vzpomínám a znamená pro mě fakt hodně. Vesnice také nabízí mnoho turistických atrakcí, jako je procházka podél řeky nebo výlet na Fojtův kopec, který se nachází nad vesnicí. Jeden z výhod školy na vesnici je, že po cestě domů potkáte spoustu zvířátek, jako třeba berana, který vás několikrát sejme. Ale to je příběh na jindy. Ale zde najdeme také fotbalové hřiště, kde si můžete nejen zahrát fotbal, ale také i zacvičit. V závěru lze říci, že Ženklava je malá vesnice plná klidu a pohody, která nabízí mnoho turistických atrakcí a tradic. Je to místo, kde mohou lidé najít odpočinek od shonu velkoměsta a prožít krásné chvíle s rodinou a přáteli. Ženklava pro mě znamená fakt hodně. Znamená to pro mě klid, život a vlastně přátelství. Je to jedna z nejlepších vzpomínek, z mých nejlepších let. A jsem na ty léta strašně hrdý a rád, že jsem mohl vyrůstat v takovéto krásné vesnici a na takové krásné škole a být spolu s mými přáteli. Dobře. 3, 2, 1, akce. Zdravím vás, vítejte v reportáži o kouzelné vesnici jménem Ženklava. Tato vesnice se nachází pouhých pár kilometrů od rušného města Kopřivnice. Vole, to nemůžeš mluvit prostě. Ještě s tím někam do p***. Střih. A teď se pomalu přesuneme k první majestnatosti. Majestnatosti, ne? Dva, jedna, zkouška diktofonu. Zná se, že je to... Jako máš? Dělej si prdě! Zrovna teď? Jak pojem s hudbou Kopřivnice, teda z Ženklavy? Jo, to bude jako kultura, chápeš? Jo. Kulturní vložka taková. Můžem? Tak jo, 3, 2, 1, akce. Bojuje s modernostní a krásné přírody. Jo. Já nevím. Studí mě ruce. Hej. Teď už natáčíš, výborně. Ačkej. Jo. Tak jo, 3, 2, 1, akce. Vítejte v reportáži, jo. Počkej, jsem to zoomoval omylem teď. Tak jo. 3, 2, 1, akce. Vítejte v reportáži o krásné vesnici jménem Ženklava, která se nachází pouhých několik kilometrů, možná ještě dopředu. Já to zoomuju. Jo, aha, ale to bude vypadat blbě. Nebude, to ani nepoznáš. Tak jo, tak když myslíš. A to nebude mít takový ten move, taky ten pěkný, že to... Jo, aha, tak jo. Tak jo, tak půjdem. Takže, jako, tak prostě... Jo, taky jsem. Přesně tohle move, přesně, tak jo. Tak jak jsou taky takové ty videoklipy na ty rapy a takové. Jo, a tomže. Rap, kamo, dělám klip, vole. Dobrý, tak jo, můžem? Jo. 3, 2, 1, akce.
Vítejte v reportáži o krásné Ještě jednou. Musíš se rozmluvit ještě. Ahoj, já jsem Matěj, jsem Svoboda, jsem Matěj, ahoj. Žinklavě žije něco přes 1000 lidí. Teď bude střih, protože jsem to posral. A bude střih na... Jo, a já budu stát tam uprostřed pole. Výborný. Aby se zamaskoval, že jsem to řekl blbě. Počkej, jakože taky nápad, jako... Ahoj! A já myslím, že jsem zase zase. Taťka. Která slouží jako pomyslné centrum kur. Ne Kopřivnice, vole. Do p***ot. A hospodu. Která slouží jako pomyslný terč. Ještě jednou. Pomyslné, kam mě mrzne pusou. Školku, obchod a hospodu. Která slouží jako... Ah, ty se posouváš vždycky víc a víc dozadu, ale my jsme původně začínali tady. Tak jo. A teď se posunuli za přechod a skoro. Tak jo. Obchod a hospodu, která slouží jako pomyslné centrum Kopřivnice. Já jsem debil, mně se to tak povedlo. No, takže tak jakože, jdeme natáčet. Píče, kurva. A je to kok. Ukážem dále. Spadnu pro video, dobře. Tak počkej, tam. Ale to nesmí být jako slyšet, kam jako to musíš jako vystřelnout, chápeš? Já chápu. Jakože to není určitě plánované, musí to vypadat jako... Ticho, budem jakože dělat, že to jako jdeme. Jo, může to být jako real prostě. Práva. Právě se. Právě jsme našli divokého Matěje. Právě zde, ho natačím. Nesmíme ho vyplašit. Matěj? Škola v Žeklavě do páté třídy. Divocí Matějové jsou velice plaché zvířata. A proč? To nikdo neví. Musíme se potichu přiblížit, ať nás nevidí. Už nás pozoroval. Toto je varovný poplach. A musíme utéct. Je tu strašná zima. Je mi to taky strašná zima, trošíme za hrozných podmínek, doufám, že to paní Vyselko ocení a dá to nám pět známek lepší průměr. Toto budou nepovedené záběry, to tam musí být. Jo. Jako v první. Jo. Můžem? Jo. Tři, dva, kam mě úplně mrzne ruka. Já si tu hrát. Je mi zima. To psychicky nedává tady. Já jsem strašně dlouho nebyl. Já tu jsem nikdy nebyl. Já jsem tu. Že, a tady je záhonek, pak na to.